Já si myslím, že to bylo dobrý, akorát jako ta poslední třetina těch pár minut posledních už jsme je docela pouštěli, oni se vlastně rozehráli, dali nám i góla, ale nakonec se to dobře dopadlo, jako to bylo dobrý. No tak on Křeša mi to krásně nahrál a já jsem to tam nějak přihložil hokejku, jak to tam přeskočil golmana, takže jeho zásluha krásná nahrávka. Já si myslím, že jsme jako výborný tým, že se všichni doplňujeme, vlastně je to super. Hrajeme jako tým, jak jsem říkal, a je to výborný zatím, snad to bude jak pokračovat dál. Tak je to rozhodně fajn, ale tak jsou to 4 zápasy, teprve nic to neznamená, ale jsem hodně za to rád. Hraju vlastně s výbornýma klukama, který mi to přihrává, já to tam doklepávám, nebo oni, když jim nahraju, oni to proměnějí, takže je výborný s nima. No tak hrát stejně, ještě tam je spoustu chyb, takže ještě eliminovat a hrát stejně a hrát jako tým a bude to dobrý.